Paní profesorka mě trošku předběhla, protože já jsem chtěl navodit na váš dotaz a ona částečně zodpověděla to, na co jsem se taky chtěl zeptat. Nicméně, mám takový tři věci. Za prvně, nevím, kterou věcí začít, ale viděli jste tady naši kuchařku paní Vaňkovou, která vám tady předvedla wellness pokrmy, tedy vlastně bez masa jídla. A my, když jsme jako škola šli do tohoto vzdělávacího programu, tak jsme se hledali. A teď jsme se našli v tom, že jsme museli dodržovat rámcový vzdělávací program. Museli jsme ten program dodržovat. Nicméně při tom začátku jsme nevěděli vůbec, kterým směrem půjdeme. A dokonce jsme zabíhali tak daleko, že jsme do vzdělávacího programu, byť v rámci RVP musí být příprava masa, tak jsme předpokládali, že se sem přihlásí děcka, nebo tedy žáci, studenti, kteří už původem od svých rodičů se ani nesáhnou na maso. A jsou to vyloženě vegetariánsky nebo vegánsky založené rodiny a ty jejich děti se tady chtějí vzdělávat právě v tomto vzdělávacím směru. A my jsme dokonce vymysleli modelově na počítači zpracování masa pro ně, aby nemuseli na to maso vůbec sáhnout. To znamená, že jsme až takto daleko. Modelová příprava hovězího. Ale v rámci RVP to je a oni se s tím musí seznámit. A my jsme vlastně šli i do té fáze etické, protože to není zkrátka o bezmasém stravování, to je o životním stylu, to je o postoji ke světu, postoji k zabíjení zvířat, postoji vůbec k tomu, co je nad námi v tom vesmíru a tak dále. Čili je to hrozně složitá otázka. A já teď stojím, jak půjdeme dál tímto směrem. A k tomu ještě bych řekl, jenom chci reagovat na to, že tím, že musíme tyto osnovy realizovat, tak vlastně ty děcka teď už jsou ve druhém ročníku a prakticky vůbec tu modelovou výuku nemusíme používat. Oni zkrátka se ztotožnili s tím, že v rámci rámcového vzdělávacího programu musí s masem pracovat a zkrátka se to naučí. Ale jsou připravováni k tomu, aby tuhle tu bezmasovou výživu uměli připravovat potom v budoucím zaměstnání. A jako tady se řeklo, že ty živočišné suroviny jsou nebezpečné, ale mezi náma okurky ze Španělska přenášely virové onemocnění. Jo, takže ono to není tak, že jenom tyto výrobky jsou nebezpečné. Ono je nebezpečné všechno. My jsme tady řešili zkrátka virovou nákazu, byli jsme i v televizi, dnes, jestli jste nás viděli, protože tady zkrátka 120 dětí onemocnělo ze salátu. A to byl salát, který byl dovezený od někud, a způsobovali to takzvané noroviry. A těžko jsme vlastně dohledávali, odkud ten původ pochází a nakonec jsme zjistili, že to je ze salátu. Jo, takže ono, toto je hrozně složitá otázka, kde je ta hranice. A já navodím ještě jednu věc, dovolím si prosím vás pěkně přece jenom přečíst dopis, který přečtu, protože paní Linda Šabatová se omlouvá, protože onemocněla, měla být přítomná na této konferenci a přečtu to úplně, jak je to. Vážený pane Hajný, nesmírně mě to mrzí, ale bohužel na zítřejší konferenci o wellness gastronomii nemohu přijet. Už druhý den bojuji s nějakou virózou a horečkami, snažila jsem se to v poslední chvíli rozehnat, ale bohužel se necítím dobře a 300 km autem neujedu. Nicméně, protože mě téma opravdu zajímá, přemýšlela jsem nad tím, co vlastně wellness gastronomie má obsahovat, jak jsme o tom diskutovali po telefonu. Pokud by to bylo přínosné, posílám svůj názor jako příspěvek do diskuze. V naší restauraci Bílý jednorožec v Třeboni od podzimu chceme zavést nový typ jídel, kde jsme uvažovali o termínu wellness jídla
nebo právě velné sídla. Pardon, fitness sídla nebo právě velné sídla. Usnesli jsme se, že vegetariáni, vegani i vitariáni svůj termín pro jejich kuchyni již mají a proto nemá cenu, aby wellness gastronomie ryze kopírovala kteroukoliv z těchto kategorií. Musí přinést něco nového. Podotýkám, že sama se stravuji vegetariánsky, aby mě někdo nepodezíral ze zaujatosti vůči vegetariánům. Vycházím z toho, co znamená termín wellness. Je to v podstatě stav dobré nálady a zdraví. Z toho dále plyne, že naše jídlo by tento stav mělo jednak navozovat a jednak by měla tato kritéria splňovat kvalita surovin, z nichž pokrmy vybíráme. Neznamená to, že by veškeré suroviny musely být jen bio, ačkoliv bio kvalita by zřejmě byla přímou zárukou nejen absence chemikálií, ale též u masa, garancí chovu a porážky v důstojných a humánních podmínkách. Což je přesně to, co já bych spatřovala jako podmínku pro wellness surovinu, aby i zvířata měla jakýsi wellness život. Tuto podmínku může ale stejně dobře splňovat malý farmář z našeho okolí, kde si můžeme zkontrolovat, že jeho bíčci se chovají celoročně na pastvě a i porážka probíhá bez stresu, který by se promítl do masa. Takové maso bude zdravé, chutné, ale zároveň mnohem levnější, protože si farmář neplatí neskutečně drahé certifikáty biokvality. Já takové farmáře znám, ale stojí čas od času najít úsilí a najít je. Dále se domnívám, že by wellness jídlo mělo být v souladu s naším přirozeným biorytmem, čímž nám mám na mysli, že by zde měly být v tabu například čerstvé jahody v lednu a podobně. Takže to je, cituji dopis dámy, která zde mohla sedět, kdyby neměla chřipku. Určitě by přišla do diskuze. Ale já si myslím, že tato konference je právě o tom, abychom o tom diskutovali a možná, že někde již teda existuje jasně daná definice, co to je wellness strava. Ale já s tím budu muset jít na ministerstvo školství a bude záležet, jestli ve schvalovací komisi bude sedět vegetarián nebo ne. Já, takže navozuji tímto vlastně i diskuzi, jestli třeba naše škola nejde náhodou špatným směrem. A nebo naopak, jestli nejsme ti průkopníci, kteří něco chtějí dokázat a chceme to světu dokázat, že to je takhle správně.